když už to dalo takový práce, tak mi to bylo líto to zabalit. Řekni mě na kameru, jak bylo teda hluboko? 170,2. Ne na moju, na moju. Kolik teda tu hloubku tam máš? 170,2. A byl jsem asi tak 4 metry nebo 5 metrů nade dnem, abych měl jako rozhled. To bylo jako došlo šikmo dolů, nebo? To dno je docela jako super, že ono je docela hodně placatý a dolů moc šikmo nejde a je vlastně přes celou plochu aspoň části, kam jsem všade dosvítil a kde jsem trošku to jako obeplaval kolem těch lan, tak vlastně to dno je prostě mírnej svážek, takhle vlastně od toho jeho východu tady jakoby z této strany, jo, tak vlastně takhle je jakoby konec jeho východní a mírnej svážek jde takhle dolů a vypadá to, aspoň jak jsem dosvítil, že tady to jde do takový boty a ta propast vlastně jakoby, že ten svah jde takhle a že to jde za roh a že to jde úplně jakoby v pravém úhlu k normálnímu směru poruchy. Ale nevím, jestli za tím rohem to jako vede takhle, anebo jestli tam někde to prostě padá dolů. Každopádně to dno je prostě rovný, je tam, nejsou tam ani žádný velký klády, jsou tam prostě... Jak si myslíš, že ten výrozdolů tam naměřil těch 182? No, jedině, že by byl prostě někde o kus velký, jakoby směrem na severozápad a tam to prostě jde třeba dolů, víš? Tam, kam jsem neviděl. Jo. Já jsem dosvítil nějakých, já bych to typnul tak 12 metrů. Jo, takže, nebo co jsem viděl, jakoby aspoň zřetelně, tak 12 metrů, takže vlastně jak jsem byl takhle kolem těch lan, že jo, tak tady se to přiblíží k té severovýchodní stěně, takže tu jsem viděl, že jo, viděl jsem vlastně takhle kolem dokola tohleto, tady jsem neviděl kus stěny, jakoby, ale ne, že by tam byla díra, ale prostě už jsem na to jasně nedosvítil a tady je pak takovej zub a jde to jakoby za něj, jo, takhle prostě jako směrem na, přesně na jihozápad, jo, prostě úplně takovej. No a tady zase jsem neviděl konec té stěny jakoby směrem severozápadní poruchy úplně přesně. Jo, viděl jsem náznak jako stín, jo, ale prostě nebyl už čas tam plavat, no. Takže 180 prostě tam kolem těch lan jakoby není a o kus dál třeba na severozápad bude, jo, prostě. A co lana, ty jsou zatížený na dně toho Ale kdyby teda tam dal 180, tak by fakt musel být zabořený buď do dna, nebo těsně nade dnem, anebo to tam opravdu musí jít hodně šikmo dolů. Pak někde v rohu, jakoby, jo. A co lana, jak si jsou? Jsou skřížený. Ono jak se tahal asi patrně ten starý barel, že jo, nahoře, tak vlastně ty lana jdou tak, že nahoře jsou tady starý barel a tady střed Mercedesů. Ve 130 se ty lana takhle potkají, jo, a dole se zase rozdělej, ale že je zhruba tak 4 metry od sebe na dně, jo, prostě ale úplně opačně, jo. Starý lano leží tady a nový leží tady. Jo. Takže je to takový docela zavádějící. A jak leží, ono to má jako zátěž, ale denně to leží ještě. Leží to na dně, no. Na dně. Jako dno je tam docela kompaktní, nejsou to žádný obrovský klády, že by to tam leželo přes sebe halabala, ale docela takový jako spíš větmový a sedimentový prostě dno jak někde v rybníce, jako prostě, jo. Je to jako tady třeba dříví, tady já to moc neznám, no. Já jsem to tu za hezký viditelnosti ještě vlastně asi neviděl.